Rychlolinka pro pohodové bydlení, jak vám můžeme pomoci? Náš dům je podchlazen a má silné větry. Dáš si ještě čaj? A teplotu jste měřili? Jo. Zateplení. Napadá mi zateplení. A co okna, střecha a topení? Prosím vás, a kde na to asi tak mám říct? Zůstaňte v klidu, to hned vyřešíme. Můžete mít 100 000 za 816 korun měsíčně s rychlouvěrem. I vaše bydlení postavíme rychle na nohy. Modrá pyramida.